Jurko, firma Grund je tu už viac ako 30 rokov a samozrejme aj charakter rodinnej firmy je o tom, že tu má byť ďalších x rokov. To znamená, že veľmi dôležitá je stratégie a viac menej ten plán, ktorý je súčasťou. A akým spôsobom vlastne je vaša rola dneska ako rodinnej rady alebo majiteľov v podstate pri tvorbe stratégie rodinnej firmy, ktorá v rámci de facto nástupníctva má už profesionálny manažerský tým? Tak ta tvorba ty strategie, to je vlastně to nejzásadnější, co nám zůstalo z těch původních kompetencí. My samozřejmě si neděláme sami patent na rozum a bereme si i poradce, kteří nám s tím pomáhají, ale primárně to hlavní směřování je to, na čem se ta rodina shodne. A v dnešní době je to prostě zaměření vývoje na udržitelné materiály, na recyklovatelné materiály a vůbec celé to téma udržitelnosti, že textil obecně je jako druhým největším znečišťovatelem životního prostředí a jednou z těch hodnot i jako naší rodiny je to, že my jsme vlastně v Krkonošském národním parku, takže prostě vyrábíme elektřinu z obnovitelných zdrojů, rekonstruujeme vodní elektrárnu, máme fotovoltaické elektrárny, takže tohleto směřování tímhle směrem není jenom proto, že to v Bruselu někdo říká. Pro nás je to přirozená věc, na které pracujeme už více než 10 let. A je to prostě tím prostředím, v kterým žijeme. Protože historicky vlastně to, co se tady vypěstovalo na loukách, se tady zpracovalo a tohle údolí opouštěl finální produkt bez toho, aniž by se někam přepravoval přes celý světadíl. A tohle je nám inspirací. K tomu bychom se rádi nějakým dlouhodobým vývojem vrátili. To znamená, že tá vaša rola je naozaj o tom, že vstupujete na úrovni produktu, na úrovni inovácií a na úrovni ako rozvoja, to znamená, ktoré trhy a akým spôsobom tam prebieha interakcia alebo diskuzia vlastne s tým manažerským týmom? Ten je samozřejmě zásadní, protože my si můžeme vymyslet cokoliv, ale důležité je, co se potom stane. Takže my do toho ten manažerský tým zapojujeme jak ten výrobní, tak ten prodejní, protože nemůžeme něco vyvinout, co pak nám prodej řekne, že jako je neprodejný nebo že to prodávat nechtějí, že za to neručí, že jsme si to vymysleli. Takže teď, jak jsem říkal, že si bereme i poradce, tak kdysi veškerý vývoj byl to, co jako můj otec vymyslel. A dneska už je to komplexnější, takže pracujeme s Technickou univerzitou v Liberci, děláme si analýzy materiálů celosvětově, testujeme materiály a vyvíjíme postupně novou generaci produktů, která splní to, že po nás příštím generacím nezanecháme haldu odpadu, nezanecháme výrobu, která je neekologická a tomu samozřejmě přistupuje i to, že ta kvalita je neustále nejdůležitější, protože nejvíc ekologický, to, na čem nám záleží, je to, aby se co nejméně spotřebovávalo. A když máš kvalitní výrobek, který jako naše vydrží 15-20 let, tak to je to, co je pro nás zásadní, to je ta hodnota, kterou jako rodina, ta udržitelnost. Jo? Místo toho indický, čínský věci koupíš mezi tím 10krát, 15krát, vynaložíš na to jako zásadně víc prostředků a zároveň materiálu, dopravy a všeho, kdežto náš produkt vyrobený prostě v Evropě, dodaný během pár hodin do našich hlavních trhů, které jsou okolní naše země, to nám dává smysl a to je to, co chceme rozvíjet. A keby si to dal do toho praktického, znamená, že tá stratégia vo forme nejakého ako dokumentu, alebo čo to vlastne ako je z pohľadu tej hmatateľnosti? Tak my jsme si tu strategii sepsali, máme ji na nějakých jako 10 let a máme tam nějaké milníky, které bychom rádi dosáhli. Samozřejmě ve vývoji víš sám, že je spoustu slepých uliček a máme vytvořený tým, kde je opět můj otec, protože prostě je to textilák a prostě má bohaté zkušenosti a jsou tam zapojeni i ty noví manažeři, i prodejci, tak aby jsme, a zapojená samozřejmě univerzita, její odborníci, jejich
laboratorní vybavení a všechny experimentální možnosti, které oni mají, které my ve fabrice nemají. A tenhle tým začal letos pracovat a máme nějaký 3letý horizont, kdy bychom chtěli dosáhnout toho, že nadefinujeme výrobek v novým složení, který budeme ideálně schopni vyrábět na stávajících technologiích. Znamená to teda, že ty diskuze, že vlastne naozaj smerujú k tej oponentúre, to znamená takéto ako vy niečo vytvoríte, navrhnete, ten tým dá vám na to spätnú väzbu a takhle vlastne prebieha potom ten proces tej interakcie a tej tvorby, pretože ja si pamätám, my sme mali taký krásny dvojdňový workshop, kde sme definovali produkt budúcnosti práve z pohľadu do akých oblastí, či to budú iba predložky, alebo sa to portfólio ako rozšíri. A viem, že situácia na americkom trhu, kde máme nejakú skúsenosť, ktorá nás mnoho naučila, versus Európa, versus možno ako ďalšie lokality sú iná. Jak vôbec ako pracuješ vlastne fragmentované s takými vlastne informáciami? Každý trh je iný, každý zákazník je ako trošku iný. A samozrejme potom s tým súvisí, akým spôsobom to vlastne zakomponovať do tej stratégie, pretože nie ste firma, ktorá má 1000 ľudí, to znamená stále si chcete držať to malé, to aby ste boli vlastne v charakteru rodinnej firmy. Jak vlastne teda pracuješ s tými interakcemi a právě s tím týmem? Tak upřímně, ten tým má samozřejmě svý nějaký parciální znalosti, zkušenosti, ale primárně to jsou věci z minulosti. A jestliže chceš vyvinout něco nového, tak je tam potřeba jakoby ta osobní vize toho, že možná vyvineme něco, co bude příliš brzo a budeme čekat na to, kdy se to chytne, ale důležitý je za tou vizí jít. A to jsem se naučil od mýho táty, kterýho všichni zrazovali, že to nebude fungovat a prostě on si zatím šel a dotáhl to do konce. A je to vždycky i otázka toho načasování. Takže na tvoji otázku říkám ano, tu zpětnou vazbu, ta je důležitá, ale důležitý je ten drive jít do něčeho, co dnešního pohledu nedává úplně smysl, protože to, co máme, funguje. To, co máme, my víme, že je to ekologičtější, protože to prostě díl vydrží než všechny ostatní věci z Asie a přírodních materiálů, přestože my to děláme z umělé hmoty, nebo z umělých vláken, tak prostě ten výrobek vydrží tak strašně dlouho, že jeho ekologická stopa, a to máme certifikovaný, je násobně menší než čehokoliv jiného. Tak přesto se snažíme udělat a pracovat, a to je takový jako můj osobní přínos tomu, výrobek nové generace, který spojí to, že to dlouho vydrží a zároveň ta stopa potom, že se to jednou jako vyhodí, tak bychom rádi, aby se to samo třeba rozložilo na tom kompostu a nezůstalo po nás vůbec nic. To je takový jako moje osobní přínos, až budu předávat jakoby třetí generaci tu firmu, že ji převezmou bez zátěže toho, co po nás zůstane. Že to tvoje osobné poslání. To je moje osobní poslání a kvůli tomu vznikl ten vývojový tým, kde vlastně spojíme všechno to, co známe, ty naše nejlepší lidi s týmem z Technické univerzity v Liberci a budeme na tom pracovat. Že chápem tomu správně tak, že ten duch té rodinnej firmy tam udržujete právě skrz té inovácie a skrz vlastně ten produkt, který vlastně tvorí tu značku. Jak jako vnímáš vlastně ten aspekt, že důležité do té strategie vtiahnuť ľudí, motivovat ich? Máš nějaké motivačné prvky, nástroje alebo niečo, čo ti ako v živote pomohlo, aby si tých ľudí vlastne vtiahol do toho, pretože samozrejme nie všetkých ľudí môžeme povedať, ako, že sú nadšení a proste pôjdu z tých 100 ľudí, ktorých tu je, ale samozrejme je potrebné ich vlastne motivovať. Čo používaš, aby vlastne tú stratégiu žili potom následne? Já si zakládám strašně na upřímnosti a na tom, že to, co jim říkám, opravdu jako zatím si stojím, že to je to, co žiju. Takže já třeba toho nového výrobního ředitele jsem získal, který je letitý textilák a známe se, že těch textilních rodin zase není tolik. A vlastně spolužák mýho bratra z průmyslovky, tak jeho zaujmalo právě ta vize toho vývoje
toho nového výrobku, na kterým se může podílet, protože jedna věc je, že máš nějakou myšlenku, ale pak to taky někdo musí dovízt do ty praktické roviny a to je pak jeho role a je vidět, že tohle bylo třeba pro něj rozhodující, že se rozhodl pro nás, ne pro jinou textilku velkou, která tady je v okolí. A takže já to beru, že to je jako, já nevím, jak to říct, jako je to prostě osobní příběh. To, co ty vyzařuješ, tak ty lidi buď jako zaujme, anebo je to odradí. A když je to odradí, tak je to ta lepší varianta, než to, že se přetvařují a tváří se, že je to zaujalo. My jsme se bavili a vidíme to, že vlastně ta generace sa menia. A znamená, že jakým způsobem je potom ta práce s těmi mladšími, protože samozřejmě, keď má člověk 50, má nějakou životnou zkušenost, něčím si preskákal, tak chápe aj ty prvky hodnôt, chápe mnoho aspektů, protože má nějakou životnou zkušenost. Aký je tvoj prístup vlastne k tej generácii, ktorá dneska nastupuje, tých 20-ročných? Sám máš ako deti v tom veku, takže vieš, že komunikácia s nimi prebieha inak, angažovanosť, zapojenie prebieha vlastne úplne inak. A človek vlastne to, čo nám fungovalo pred 10 rokmi a my sme sedeli a motivovali ten tým, tak vlastne keď si sadneme opäť, použijem to isté, ale sedia tam iní ľudia, tak nám to vlastne nezaberie. Jako, já musím upřímně říci, že náš tým je jako minimálně ve věku naší generace a více, takže s tímto se setkávám primárně se svými dětmi, ale postupně vidím, že jako začíná tato jejich generace přicházet a oni opravdu mají ty hodnoty někde jinde a musí se s nimi jinak pracovat. A já se to učím jakoby na svých dětech, jo, kde je vidět, že prostě to materiálno už není zas až tak podstatný, a že být jako 10-12 hodin v práci není ctnost, ale spíš jako náznak šílenství a že jejich jako volný čas a čas strávený s přáteli a má úplně jako násobně jinou hodnotu než pro nás. A to je samozřejmě věc, kterou jako zvlášť u zaměstnanců musíš nejdřív zkousnout, jo, protože prostě to je jinak. A oni tady nechtějí být prostě nějaký šílený přesčasy, nechtějí tady být soboty, neděle. Velký kritérium jsou jako dovolený a dílka dovolený a toho všeho. A to jako my odkojení jako prací, že jsme tady prostě jako opravdu dřeli pusou v zemi, tak to nám přijde jako, že to je neadekvátní. Ale na druhou stranu, když se nad tím člověk zamyslí s odstupem, tak vlastně je to dobře. Jo, protože jako udřít se v práci, a to není jako nic k zatleskání a jako zdraví, jo, a tak dále. Všichni jsme si tím prošli s těmi následky. Takže jako na jednu stranu to obdivuju, na druhou stranu upřímně říkám, že jako s mladou generací se učíme komunikovat. Vy vlastně nemáte oficiálně jako personální oddělení, je to tak? Ne, jako máme na to dedikovaného pracovníka, který jako se tomu věnuje, takže děláme průzkumy spokojenosti a děláme i, účastnili jsme se i různých programů toho jak jako zaměstnancům zlepšovat pracovní prostředí a tak, jako tohle všechno máme za sebou, ale že by tady byl jako na 150 lidí člověk jenom dedikovaný na HR, tak to ne. A kdo to teda jako robí tu práci s těmi lidmi, nebo jak to vnímáš? Jako robí to vlastně každý vedoucí, jak to robí, jakým způsobem ho do toho vťahujete, protože bez těch lidí se ta strategie realizovat nedá. Člověk může mít krásné sny. Jasně. Já jsem zažil nádhernú tvorbu strategii, prešli jsme si aj meeting, kde jsme si malovali, čo by mohlo být, ale hol do tej skladačky jsme si dali nesprávných lidí a nakonec to viac menej nedopadlo podle očekávání. Znamená, jako, jak to jako máte dnes, alebo jak to vnímáš zo svojho úhlu pohledu? Já to vidím za sebe tak, že ty klíčoví lidi, těm se věnuji já osobně a s nimi, tím, že jakoby s nimi pracuji, tak jim dávám a deleguji tu pravomoc pracovat s těmi lidmi, který oni mají na starosti a
samozřejmě sám tou továrnou procházím a samozřejmě mám zpětnou vazbu i na ně. A tohle mně přijde jako systém ty důvěry, protože za ty roky vím, že to jsou ty správní lidi, jako systém, který se mi osvědčil, a je to jako z toho procesního hlediska jasný, že každý má to svý pracoviště, ty lidi mu důvěřují, tomu manažerovi, a on je řídí, on je motivuje. Samozřejmě každý má trošku odlišný styl, ale takhle nám to funguje. A zatím vzhledem k ty velikosti toho kolektivu jako neuvažuji, že by to mělo být jinak, ale je možný, že do budoucna se můžeme zaměřit tohle. Ale ta osobní odpovědnost toho manažera, který, jak jsem říkal, je tady 7, každý má pod sebou prostě svý pracovníky, tak je pro mě důležitá. A já samozřejmě vidím, jak ty věci fungují, vysledujeme i fluktuaci a tak dále. Tak tam je na těch číslech je vidět a sledujeme i spokojenost zaměstnanců statisticky a jednou ročně, jak se ty věci, jak ty lidi fungují nebo nefungují. A ještě na záver jedna dôležitá vec. Stratégiu je potrebné komunikovať nielen tomu úzkému týmu, ale do celej firmy. Čo sa ako tebe osvedčilo, že teraz nemyslím, že aj ten najposlednejší zamestnanec má tú stratégiu poznať od A po Z a majú vlastne povedať z pamäti, ale akým spôsobom vlastne vťahujete do tej stratégie aj tých ľudí z výroby, a ľudí zo skladu, z logistiky, vlastne tí, ktorí vlastne dennodenne svojou prácou vlastně prispievajú a častokrát o tom ani nevedia. My máme nejdéle jednou za 3 měsíce celofiremní shromáždění, kde já a pak ty manažeři každý mluvíme k aktuální situaci, k tomu, jak se nám daří naplňovat plány, které máme, jak máme problémy, co chceme po nich. Takže ty lidi vlastně mají přímo ode mě, z mých úst, ne zprostředkovaně, to, jaká je situace, co chceme dělat, jakou máme strategii. Takže tohle já považuji, v naší velikosti je to zaplať pánbůh ještě možné, že s tím osobním kontaktem a s nimi hovoříme a máme i na místě zpětnou vazbu. Já se jich ptám na jejich názor, jestli tomu rozuměli, jestli k tomu mají dotazy a tak dále, a oni se nebojí, jako to probíhá. Takže tohle je cesta, jakou to dělat. Keby si mohol, že rodinných firiem v Českej republike veľké množstvo, vy ste súčasťou Boty osobnej asociácie, som zapozeral minulé na štatistiky, tak sa nebavíme ani o stovkách, ale naozaj o veľkom počte firiem. A každá rieši nástupníctvo, každá rieši, akým spôsobom poňať tú stratégiu do budúcna. Každá rieši vôbec hodnoty. Keby si možno mohol povedať 3 veci, ktoré by si vlastne tým otcom zakladateľom, ako by som ich nazval, ako doporučil z pohľadu tvojej skúsenosti. Čo by to bolo? Alebo možno nejaké 3 kľúčové, možno míľniky, ktorými si prešiel ty a povedal si áno. Ak je dneska niekto, kto rozmýšľa nad tým, čo ďalej, tak by si mal v podstate zamyslieť nad týmito 2, možno 3 vecami, ktoré by to z tvojho pohľadu boli. Určitě první, nebojte se odejít. Druhá, při výběru následovníka, ať je to někdo z rodiny nebo externí, vždycky důsledně trvejte na svých hodnotách. A třetí, hodně štěstí. Protože to rozhodnutí odejít a uvolnit místo je naprosto zásadní. A když se opravdu trvá důsledně na těch hodnotách a trpělivě se hledá a dá se tomu čas, protože ty víš sám, v asijských kulturách v Japonsku to probíhá desetiletí předání. Jo, to prostě je pro nás nepředstavitelný. Já jsem vlastně předání tady jako dělám 2., 3. rokem teďka a přijde mi to strašně rychle oproti tomu japonskému, ale postupně to probíhá a člověk si ověřuje, že opravdu to je správný člověk, tak když se tam k tomu přidá ta trpělivost, tak
to pak bude fungovat. Moja skúsenosť je naozaj až 5 rokov minimálne. Pokiaľ to chce človek spraviť správne, a keď sme to aj spolu diskutovali, jak sme sa ako bavili, áno, rok 20, ale minimálne do roku 2025 ten človek ako furt musí ten proces nasledovať tak, aby si bol schopný povedať áno, z 80% je to odovzdané a človek ako sa môže viac venovať tým strategickým veciam. Přesně tak.